Já, už se to nahrává, tak mi to můžeš vysvětlit. Braille, co by si nějak, chtěl? No všechno, jako z kraje, aby to jsem... Braille pochopím, ale... Braille chápeš. Tady je, máme komunikační zařízení s dispečinkem, my už nemáme, máme tady na klasický mikrofon. Já to zmáčknu, zaklíčuju a vlastně to máme klíčovací tlačítko a jenom mluvím. Já, nemusíš to tady ukecávat. Nemusím to tady ukecávat. Já nemám baterky. Jo. Pouštění na naši. Klimatizací, světla, stěrače. Jaký světla? Venkovní světla. Venkovní, aha. Žlutá výhybka, červená výhybka, posuv zastávky, centrální vypínač topení, první dveře, když to zapnu, ztráta napětí v troleji. A proč, na co to je to tlačítko? Když přijdeme bez proudu, tož to bude takto pípat, tož to přepnu, aby to nepípalo. Až zase bude proud, tož to zase přepnu, tož to začne pípat a já to zase přepnu. Mlhovka zadní, toto když zapnu, tak se rozjedu s otevřenýma dveřma, toto když vypnu, tož ne. Mlhovka přední, telefon, starý, ventilátor řidiče, to je tady toto. Jo, tenhle tak. No, a ještě to funguje. A tady máme kompresor nouzově. Já nevím, a kdyby to tam nebylo napsané, věděl bys to z paměti? Jo, to bych vyzkoušel. Odpojovač baterií, normálně klasický, osvětlení ve voze. Blinkry, dálkové. Zásuvka pro řidiče, novida. Novida, 12V, 24 tady ještě je. Dveře. Počkej. Zadní, všecky dveře, přední dveře, první dveře, náhradní vypínače. Moment, neříkej to tak rychle, vole, já to nějak nestíhám pobírat, vole. Nepřekážíme. Jak dlouho jdem? Náhradní vypínač. Tadyhle máme do odjezdu 12 minut pořádku. Náhradní vypínač, na zadní dveře náhradní vypínač, na první dveře. A do toho to není zapojený, jo? Je to zapojené. A proč? Proč je jako to? Proč je jako...